Takže dobrý večer. Vážení členové zastupitelstva obce, vážení hosté, dámy a pánové, je mi ctí zahájit ustanovující zasedání zastupitelstva obce Markvartice, na kterém vás všechny srdečně vítám. Dnešní ustavující zasedání bylo řádně svoláno v souladu s ustanovením paragrafu 91 a 93 zákona o obcích. Všem zvoleným členům byly zaslány pozvánky a zveřejnění bylo provedeno na úřední desce obecního úřadu a na webových stránkách obce. Podle prezentační listiny se ustavujícího zasedání dostavilo 9 zvolených členů zastupitelstva obce a tudíž naše zasedání je usnášení schopné. Přistoupím teďka k první informaci. Dne 25.10.2014 jsem obdržel písemnou rezignaci člena zastupitelstva pana Jiřího Holouka na jeho mandát. Dne 26. října se stal členem zastupitelstva obce Markvartice pán Jan Jihnát. Bylo mu předáno osvědčení o nastoupení do funkce zastupitele obce. Takže opravdu nás je 9. Dovolte mi nyní představit vám nově zvolené členy zastupitelstva obce a to v abecedním pořadí. Je to Radek Burian, Hana Didíková, Jaroslav Plíker, Petr Horkoň, Jan Ihnát, Libor Kunte, Alice Vitrušková, Pavel Rybánský, Jiří Zach. Děkuji. Přistoupím nyní u nově zvolených zastupitelů ke složení slibu. Nyní prosím přečtu slib a dovolím si vás požádat, abyste povstali. České republice. Slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě a v zájmu obce a jejich občanů a řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní požádám abecedně všechny zastupitelé, aby mi podepsali slibovou listinu a slovem slibuji složili tento slib. Takže pan Radek Burian. Paní Hanníková. Pan Jaroslav Líder. Thank you.
Dále konstatuji, že dnešní jednání zastupitelstva obce se bude řídit body jednání dle pozvánky, kterou všichni obdrželi. Z dnešního jednání zastupitelstva bude učiněn zápis zapisovatelkou určí paní Mitruškovou. Ověřovatelé zápisu pan Hotboď a pan Flieger. Do návrhové komise navrhuji paní Dídíkovou, pana Ignáta a pana Rybánského. Zde by chtělo hlasovat, kdo je pro, aby tyto komise pracovaly v tomto složení. Kdo je pro? Všichni, děkuji. Dále bych dal ke schválení návrh jednání dnešního programu zasedání. Takže za prvé je to určení ověřovatelů zápisu, za druhé je to schválení tohoto programu, za třetí je to volba starosty a místostarosty s těmi podvody, jak jsou uvedeny v pozvánce. Dále je to zřízení finančního a kontrolního výboru. Za páté je to rozhodnutí o odměnách za výkon funkcí neuvolněných členů zastupitelstva. V různé je to pak rozpočtová změna, informace o dílčím přezkoumání hospodaření obce, opatření z dalšího přezkoumání, z tohoto přezkoumání smlouvy o zřízení věcného břemene s firmou ČES Distribuce, dispoziční oprávnění, podpisové vzory, zastupování starosti v době jeho nepřítomnosti a v neposlední řadě je to napojení hasičské zbrojnice na tepelný zdroj mateřské školy. Dále je to diskuze a závěr. Takže bych přistoupil k schválení toho programu. Dal bych hlasovat tedy, pokud nejsou námitky k tomuto programu, dal bych hlasovat, kdo je pro, aby se dnešní zasedání zastupitelstva řídilo tímto programem. Kdo je pro? Kdo je proti? Zdržel se někdo? Není to tak. Děkuji. Vzhledem k tomu, že nedošlo ke schválení tohoto programu, toto první nebo sedmé zasedání ustavující tímto končí. Děkuji vám za pozornost. Já ještě samozřejmě vím, že vás to asi překvapí, tím pádem toto uznat, toto zasedání opravdu takhle rychle skončilo. Můžu dát asi slovo všem. Já jenom velice krátce, nebyla učiněna shoda na jménem nebo na funkci starosty a místostarosty. Tím pádem, lépe řečeno, do této funkce nebyl nikdo, kdo by tu funkci za určité konstelace starosty a místostarosty, kdo by to dělal. Procesně vám ještě řeknu toto zasedání, nebo vůbec řídím do dalšího zasedání. Já jako dosavadní starosta a nové zasedání musím svolat nejpozději do 3 měsíců, ale v zákoně se mluví spíš neprodleně. To znamená, že musím samozřejmě udělat novou pozvánku, vyvěsit to na těch 8 dní, pokud během, řeknu, 14 dnů dojde k nějaké shodě, tak se v tomto může pokračovat. Pokud by jinak nedošlo ke shodě, tak potom... Vlastně ne. Můžu taky slovo. Takže tolik asi k tomuhle.
tím, že zasedání bylo skončeno, berte to jenom jakoby diskuzi, pokud se chcete na něco zeptat, samozřejmě jako mě jako starosty teda, tak se ptám samozřejmě.